Teďka bych vám představil tři učitelky, budoucí první tří. Takže první A, třídní učitelka, paní magistra Pavlová. A první B, třídní učitelka, paní magistra Pedrosová. Když se řekne abeceda, tak to není žádná věda. Každý kluk i holčička, i ta hodně mámečka. Honzík nebo Alenka, naučí se písmenka. Abeceda to nic není, kdo by si někdy chybal. A, B, C, D a tak dále. Z písmenek se složí slovo, z věc se složí celý svět. Ten, kdo umí abecedu, bude všemu rozumět. Až jak pak by ne, Holendy. Viděla jsem je zimníkem, kremily se perníkem. A když ochrana na zahradu, když strčila pápa bradu, nebáli se ho. Je pár, zamkli kalouku na cukrový líd a už byli pryč. A dámu náš, co pak děláš? Děti jdou do školy, ty ještě v posteli. Na nic nedbáš, na nic nedbáš. Moment důležitější je, abychom společnými silami dosáhli toho, aby z vašich dětí vyrostli poctiví, slušní a čestní lidé. Kamená Sebastián, Koučík Jakub, Lysor Adam, Nalevajka Matěj, Přemšek Vojtěch, dobrý den, milé děti, doufáme, vážení rodičové, babičky, dědečci, co tady jste přišli na návštěvu dneska. Vítám vás první A. Víte už někdo, co jsem napsala na tabuli? Přečtete tady to slovo někdo? To je napsáno. S. A. Ahoj. Ahoj první A, já vás vítám. Moc jsem se na vás těšila. Prázdniny mi utekly jako voda. A ten čas jak teče a plyne. Je to šílený, vzpomínáte, když jste byli v první třídě? Jak kdy vlastně se narodili tady ty malinká stvoření a už to sedí v první třídě. Takže si to tady užijeme spolu hezky. Mám tady pohádku o sovičce. Byla jednou jedna sova, moudrá sova, chytrá a ta žila v lese. Všichni ji měli rádi. A proč? Protože všem pomáhala, všem dávala správné rady, všem radila, jak mají, co mají dělat. A jednou navštívila naši třídu. Ona ta sova měla mnoho dětí, mnoho malých soviček. Podívejte, tady jsou sovičky. A taky jednu malou sovičku. Já vás to budu brát také jako sovičky. Ta moudrá sova mi přišla na pomoc. A my se budeme stejně jako ta moudrá sova, budeme učit. Co se všechno budeme učit do školy? Co se všechno budeme učit? Já se to teď jako otevřu, dovolení, třeba. Budeme poznávat, jak nám to říká tady v Českách. Ano, a proč budeme poznávat písmenka? Kdo to ví? Kdo ví? Protože, aby jaké písmenko patřilo tomu věcovi. Protože jsme super. Ne. A zkusíme jaké písmenko, třeba? A. Jako? Auto. Výborně. Protože tady
máme na ozdobu, abychom se tady cítili dobře. Je taky domácí úkol, ale první děti. Zítra si přibalíte do aktovky každý jednoho oblíbeného svého plyšáčka. Ne moc velikého, ať se vám leze na lavici, ne obřího medvěda, ano? Může být i větší, ale ať není úplně obr, ať může zůstat na té lavičce, jo? Ať tady máte něco ze svého a můžete si s tím hrát, pro? Tak, kdo mi opakuje, jaký máte domácí úkol? Jaký máte domácí úkol? Ta rodinku znám. Přines si. Do aktovky si dáte jednoho plyšáčku. Ono tam budete mít více věcí. To vám potom tady rozdám, tak to dostanete, rodiče si přečtou. Ale hlavně vy nezapomenete toho svého plyšáčka. Ano, ale tady máte svoji hračku. Já prosím vás dotazník. Potřebuji doplnit údaje do systému, do bakaláře, tak co nejdřív, prosím, jestli byste mi poslali podnětek tady ten dotazník, tak to je jako první věc, kterou potřebuji. No a tady máte, jak to bude chodit, jak to půjde teď a zítra a příští týden. A příští týden se uvidím s rodiči, úterý 16 hodin, je to napsáno. Ano, uděláme se poučí informační zkusku. Poprosím, ať mi to doplníte druží údajně, že já jim to tady potom to jméno napíši, ale teďka, když nevím, kde kdo sedí, tak jsem tam ještě to jméno napsala a zítra se to vymalujeme. Jo, takže milá Aničko, milý Petříku, přeji ti jenom větičku. Trupisky máte tam, jo, takže potom každý z nějaké té lavičky, jestli byste to mohli sepsat, napsat. Tak, a máš ty potom to znám, ne? Dobře, já to napsu, to nevysype, ahoj první, ale jo. To nikomu a... Ještě si to nechají u sebe, takže ještě to nechají u sebe, jo? Ahoj, děvčinko. Potom, abych věděla, čím to je, víš, potom si to rozdáme, víš, tak jo? A dáme krčko. Toniku, jaké to bylo? Dobré. Jo? Co jste tam dělali, že jsme tam nesměli být? Neřeknu. Neřeknu, tajný agent. A jsme nikdy zítra nepůjde na oběd ještě. Pojďme tady ještě to. Že my se tam mývali vždycky den před první kášky. Jo? Tam teďka jako to zapis do těch obědů. Ona říkala, že jako obědy zapis.